Pomsta. Je tady pomsta a chvilka na další vaši objednávku. Na telefonu už mám docela hodně naštvanou Pavlínu. Pavlíno, ahoj. No, ahoj, Vláďo. Ahoj, tak co pak se děje, prosím tě, povídej. Vláďo, já bych jsem potřebovala, aby se pomstil Monice. Víš, jako ta holka, se kterou chodil můj kluk Michal, a už jí nechodí a ona to prostě není schopná pochopit. Pořád to píše, prozvání ho, posílá mu SMSky a mě jí fakt leze na nervy, jako Michal se s tím absolutně vlastně nedokáže vypořádat, nedokáže to utípnout, nedělá s tím nic, já bych prostě potřebovala, jestli by bylo možné se Monice nějak pomstít. Dobře, zkusíme to, jo? Haló? Dobrý den. Obdrželi jste krátkou hlasovou zprávu. Pro poslech zprávy stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Co to je? Haló? Nezadali jste žádný požadavek. Opakuji, pokud si přejete poslechnout hlasovou zprávu, stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Bože. Bohužel, špatné zadání. Bože, tak snad vím, co mačkám, ne? Tak je to... Bohužel, špatné zadání. Jak špatný zadání? Říkal jedna, tak mačkám... Pokud si nevíte rady, stiskněte nulu. Nevím si rady, no tak snad vím, no. Bohužel, špatné zadání. Jak špatný zadání? Bohužel, vyžadovanou operaci nelze provést. Vzhledem k vaší nízké gramotnosti budete nyní spojena s operátorem. Čekejte, prosím. Jsem snad jenom zdá doprčit. Tohle to je za kretény. Haló? No haló, haló, je tam někdo? Vydržte. Naši operátoři se věnují zákazníkům, kteří se dovolali před vámi. Čekejte, prosím. No to si snad ze mě dělají pr... Písnička, no to se mi snad zdáte. Haló, je tam někdo už konečně? Nějaký člověk, se kterým se může mluvit? Haló? Tak to prčit už. Vydržte, naši operátoři se věnují zákazníkům, kteří se dovolali před vámi. Čekejte, prosím. Do kolečka. To snad... Tyva, už ne, prosím tě, snad není možný. Haló, já už se s někým normálním mluvit, co mi snad jenom zdá, už se fakt na to len to není možný. Pokud si přejete poslechnout hlasovou zprávu, stiskněte na klávesnici vašeho mobilu číslo 1. Co asi celou dobu dělám, tak... Výborně, dokázali jste to. A nyní si vyslechněte hlasovou zprávu. No, tak snad už konečně, tak něco z tebe vypadne konečně, ne, po takový době. Pomsta je sladká. Byla bych sem opravdu ráda, aby se už konečně přestala otravovat Michala. Co, jako tady tohle to má být? Hele, Kikino, takže ještě jednou a naposledy. Přestaň otravovat Michala. Hele, o co ti jde? Drž klapačku. Já tě varuju, jestli já si tě někde odchytím, tak opravdu na té hlavě ti z těch tvých pačesů nezbyde vůbec nic. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.